speciálního dílu Patrikových pokešů a otvíráme speciální sety. Ano, my máme zlatý Golden Box, Pikachu Golden Box, tam můžou být ty zlaté karty. To dneska otevřeme, světlo všechno. Dneska budu pomáhat Patrikovi. Patrikovi chci pomoct, protože mě strašně zajímá, co tam je. Počkej, co dělám tohle. A už. Já se na tohle strašně moc těším, co to je. Já taky. Já jsem se na to tady. Počkej, tak. Takhle to vypadá. Otevři to, mě zajímá. To je nějaká kapsička na Pokémon karty. Půjdeme to brát po jednom, dej to na stůl. Jo, ty jo, počkej, otvírej. Okay, to mě to zajímá. Já jsem se na tohle strašně těšil, co tam všechno bude být. Počkej, to tam ještě napadlo. Já to dám. Tyjo. Otevírali. Veš to? Veš to? Já vím, ale to je totiž krabička, to je krabička na Pokémon karty. Hele, to je fakt jak skoro, to asi nebude kůže, možná to je kůže. Jo, to vypadá jako, že to je kůže, tak tam si můžeme dát ty karty ještě rozbalený. Co? Jak to zatím karty nezabalený. Víš se, co je tam dál. A tady je první. Tady je první zlatý Pikachu. Tohle neuvěříš! Tady je zlatý Pikachu. Tohle je normální coin? Tohle je normální zlatý coin? To je plastové a tam jsou zlatý coiny. Ale! Ty kovový! Tohle jsou kovový... Ale já si tam chci kouknout. Potom karty. Tak jsou kovový coiny. Hele, dáme to do toho. My nemáme s sebou obaly, ale toho si dáme do té krabičky tady. Ať se nám to nezničí. Počkej. Tohle bude možná i posebovat, to je podložka na ty Pokémony. Tady jsou krásný slívy. Tady jsou Pokémon slívy, 25. Tak to už toho Pikachu a tam můžeme dát? Nebo kde je ten Pikachu? Tady ne, Pokémon Pikachu. Jo, vidíš co? Super, aspoň se dáme do obalu. Ať se nám to... Tady nezničí vlastně. Počkej. Takže máme schovanýho tam. To je jenom jeden balíček. Ty vogo, tam mělo být pět. Ty jo, tam mělo být pět nebo čtyři balíčky, a tam jenom jeden. Potom. Jestli nejsou, ne. Tak to je průser. Cože? Tady jsou krásné kostky. Ale hezky, tady musím říct, že to zase. Tady se dávají ty koně. To je úplně ty... Tyjo, ty kostky jsou krásný kovový. Fakt jsou kovový. Mají úplně krásný jako provedení. Počkej, ukáž. Jsou fakt krásně to. Krásný. To je další krásná nějaká kapsička. Kapsička asi přímo na ty kostky. Se dá do toho jednou dát. Ale třeba tady. Tady v tom je podložka. Víte, tady je. Ukáž. Tady je krásná podložka. Na tom se můžou rozbalovat karty. Co je tam v tom? Zase nic. No, to je podle mě krabička. Tohle je nějaká pěkná krabička na tu podložku. Ale počkej, ale fakt tam byl jenom jeden balíček. Tam měly být čtyři, nebo ne? Aha. Počkej, tohle balíček necháme nakonec, tady jsou ještě karty, dívej. Počkej, ti si něco ukázat, dívej. Tady jsou karty, nech toho, co je? Mě to napadlo. Ne, počkej. Tady zlatá karta. Počkej, tady. Když tady je jenom jeden balíček, tak když tam dávali jenom jeden balíček, tak to možná i znamená, že tam aj může být fakt ten Charizard. Možná tam může být Charizard, ale teďka počkej. Dívej, zlatá karta. I tady.
Cože? Dej do obalu. Pak je tady Pikachu V. Ten je ale dívej, on je úplně krásně natištěný a má krásnou strukturu a má ho víc krát. Pikachu další. Zase? Další Pikachu. Asi tam budou víc, ne? Ne. A pak tady bude být Rainbow Pikachu. Tady je V-maxovej, tlustej Pikachu. Odej. A jenom jeden? Tady je další Pikachu. Oh, to už tam bude hodněkrát. Okay. Dívej, tady je Pikachu. Raichu. Tady je Raichu, to nedají do obalu. Nepotřebujeme. Pak je tady, už tady jsou klasický. Já už jsem jednoho dal trenéři, do obalu. Tady jsou trenéři. Trenéři. Je, tady je ten Pikachu. Pikachu, trenér. Tady jsou energicky. Tady jsou energicky, to jsou všechno holokarty, ne? Pará, reverse holo. A to je všechno. Tak, to si dáme, schováme, ukaž mi tady tyhle karty. Počkej. Dáme sem k Pikachuovi. Tohle si taky schováme do té krabičky. A teď jdeme na ten balíček teda. Jo. Jako, já jsem myslel, že tam 4 balíčky. Tak asi. Dobrý, mám. Zadní strana. Kolik? Nevidím. Ale já nevím, jestli nějaký card trick, nebo není. Asi neuděláme. Asi není žádný card trick. A pojď se dívat, pojď paďáku. Jdeme se podívat, jestli něco je. Tady je holo. Tak tady je Kira, nevím, to je ten Kyrios, nebo jak se jmenuje, holo. Tady je ten, ten myslím, Ivetal holo. A teď jsou tam dvě karty a teď doufám, že tam bude. Tady je Mew holo. To je vlastně a teďka může být, nebo nebude karta. Pikachu Véčko. A tím pádem to je všechno. Já jsem myslel, že tam budou ty, že tam bude víc balíčku než jenom jeden. Myslím, že tam bude víc balíčku, jenom jeden balíček. Takže, ale jako byly tam aspoň ty. Máme tady sbírku Pikachu, že? Jo. Ty jsme vlastně dost, když se na to podíváme, tak my jsme měli zlatýho Pikachu, Véčko Pikachu, Raichua, Pikachu Vmax a pak tady ty Pikachuji, zlatý Pokeball a ty kvělý karty. No takže já jsem čekal, že tam bude teda teďku víc, ale musím říct, že jakoby je krát provedení, všechno je nějaký, vypadá jak kožený nebo umělá kůže, kostičky jsou kovový, nejsou plastový, to znamená parádní, musím říct, provedení a všechny ty doplňky i ty slívy jsou opravdu úplně nádherný, že? Jo. Je to zavřeme, tohle platinko dáme do toho. A učíme se a snad se uvidíme u nějakého dalšího speciálního setu, že? Tak čau. Jo.